Dobrý den, jmenuji se Michaela Spurná a působím na Pedagogické fakultě Masarykovy univerzity, kde připravuji budoucí učitele geografie. Současně působím i v Národním pedagogickém institutu, kde spolu s kolegy připravujeme revidované rámcové vzdělávací programy. Mým hlavním tématem při revizích je hodnocení žáků. Změnu v hodnocení žáku potřebujeme hlavně z toho důvodu, protože potřebujeme přistupovat k žákům individuálně. Každý žák potřebuje svůj vlastní čas, má své vlastní tempo. Každý žák si osvojuje znalosti a dovednosti v různém čase. A to je neuvěřitelně důležité toto respektovat. A to hodnocení je výborným pomocníkem pro to, abychom dokázali u těch žáků vytvořit pocit toho, že každý může být úspěšný. Existují aktivity žáků, které se budou v nových revidovaných rámcových vzdělávacích programech vyžadovat. Jedná se například práce se zdroji, bude se pracovat třeba i s projekty, s řešením problémů, s prezentacemi. A v podstatě jedná se o takové aktivity a rozvoj v takových dovednostech, kdy nejsme schopni žáky klasifikovat nebo klasifikovat známkou. Je nezbytně nutné poskytnout žákům formativní zpětnou vazbu. Ta formativní zpětná vazba je v podstatě založena na tom, že každý učitel si rozklíčuje ty aktivity žáků právě v rozvoji těch dovedností nebo v klíčových kompetencí tak, aby postihl tu podstatu a aby byl schopen potom výkonu tomu žákovi říct analyticky popisnou zpětnou vazbu. Hodnocení je od toho, že vytváříme hodnoty. Ty hodnoty potřebujeme vytvářet v žácích, ten žák si je musí uvědomovat. Čili může se zdát být náročné pracovat s kritérii a s indikátory, ale klidně i takové kritéria a indikátory mohou vznikat v součinnosti s žáky nebo ve spolupráci, v dialogu s žákem. Jde o to jenom začít, nebát se toho začít a zkoušet si to postupnými malými krůčky. Pociťuju jako poměrně hluboký osobní zaujetí pro hodnocení žáků a změnu v hodnocení žáků, protože nejenom jako rodič, ale i jako učitel pociťuji, že je to nezbytně nutné formativně vzdělávat nebo hodnotit žáky. Protože když člověk vidí ty úsměvy a ty šťastné, úspěšné, šťastné konce u jednotlivých žáků, nejenom teda u vlastních dětí, tak je to vždycky taková satisfakce. Nedokážu si představit, že je nějaký učitel, který má radost z toho, že to dítě opakovaně má pětku z jeho vlastního předmětu. Jo, a my vlastně nevíme, co mu máme říct pro to, aby vlastně tu pětku neměl. Tak právě proto v tom je velice dobrý zapojit do hry formativní hodnocení.